Látka, na kterou se dneska podíváme, se nazývá limita posloupnosti. Nejdřív bude následovat nějaký ilustrační příklad, potom vysvětlení terminologie k téhleté látce a nakonec teda konkrétní úlohy. Takže nejprve pro tu ilustraci. Představte si, máme danou posloupnost. Ta posloupnost je zadaná vzorcem pro nt člen, minus 1 to celé na n plus n lomeno 2n. Kdybychom si spočítali prvních 6 členů této posloupnosti, tak bychom dostali následující výsledky. První člen, to znamená, že n je 1, minus 1 to celé na prvou je minus 1, plus n plus 1 lomeno 2n lomeno 2, první člen se rovná 0. Stejným způsobem spočítáme i následující členy. Takže druhý člen za n dosadíme dvojku. Minus 1 to celé na sudý exponent bude plus 1. N je 2, takže plus 2 lomeno 2 krát 2 lomeno 4. Druhý člen jsou 3/4. A 3. Třetí člen. Zase umocňujeme na lichý exponent, takže minus 1 plus 3 lomeno 2 krát 3 lomeno 6. Což jsou 2/6 neboli 1/3. Čtvrtý člen, n je 4, sudý exponent, minus 1 umocněná na celý na čtvrtou je 1, plus 4, lomeno 2 krát 4, lomeno 8, výsledek je 5/8. Spočítáme si pátý člen, tam dostaneme minus 1 plus 5, lomeno 10, 2 krát 5, 10, 4/10 neboli 2/5. A říkala jsem, že uděláme ještě 6. člen. Tak A6 je 1 plus 6, lomeno 2 krát 6, 12, což je 7/12. Všichni vidíme, že se nám teda ty členy nějakým způsobem pohybují v nějakém určitém rozmezí. Myslím si, že všichni jsou schopní uvidět, že se nikdy nedostaneme v hodnotě toho členu výš, někde někam nad číslo 1. Kdybychom si vynesli na číselnou osu, doporučuji vám do sešitu dát si mezi 0 a 1 24 čtverečků, aby se vám to dobře hledalo. Tady někde máme jednu polovinu. Tak pokud budu vynášet ty členy, tak A1 je 0, A1 máme tady. A2 jsou 3/4, tady máme 3/4, což je A2. A3 je 1/3, ve vašem případě 8/4, já to tady čtverečkované nemám, ale ta 1/3, dejme tomu, že by vycházela někde tady. A3. Čtvrtý člen, 5/8, to je zase víc než polovina. 5/8 bude takhle. To je A4. Pátý člen, 2/5, to je zase číslo, které je menší než 1/2. 2/5 mě vyjdou někam sem. Sedm dvanáctin, šestý člen, to je pro změnu zase víc než 1/2 a je to tadyhle někde. Takže pokud si dobře všímáte, tak se nám, jsme se z nuly dostali na 3/4, pak na 1/3, na 5/8, na 2/5, na 7/12. A ta čísla se nám stále jakoby přibližují k té jedné polovině. Ještě líp je to vidět, pokud bychom si vynesli tu posloupnost do grafu. Máme-li posloupnost v grafu, tak na xové ose je množina těch přirozených čísel, které nám označují, což je definiční obor všech posloupností. 1, 2,
3, 4, 5, 6. A na Y-ovou osu nanášíme obor hodnot, což jsou členy té posloupnosti, to znamená hodnoty, které tadyhle máme vypočítané. Hladina té jedné poloviny by byla takhle někde. No a my dostáváme A1 pro jedničku, dostáváme hodnotu 0, člen A2 je ve třech čtvrtinách, A3 v jedné třetině, A4 je 5/8, pak máme 2/5, pátý člen, šestý člen, 7/12. V tom grafu je docela hezky vidět, jak se nám postupně se vzrůstajícím n blíží ty hodnoty jedné polovině. Je to i jeden z důvodů, proč má smysl ptát se na to, jaká je limita téhleté posloupnosti, jestliže n bude růst nad všechny meze, to znamená pro n jdoucí do nekonečna. Pojedem. Tak, mám-li tu limitu počítat, tak si musíte uvědomit, že se mi v tom čitateli vyskytuje mocnina minus jedné na entou a mocnina minus jedna to celé na entou. A mocnina záporných čísel se mi liší, jestliže n je sudé a nebo liché. Takže pokud n bude sudé, tak dostávám limitu pro n jdoucí do nekonečna ze zlomku minus jedna to celé na sudý n, takže je jenom 1 plus n lomeno 2n. A protože n jde do nekonečna, tak v těch vysokánských hodnotách můžeme pominout to, jestli k tomu velkému číslu jedničku přičtu, nebo bych ji odčítala. Jako kdyby tady ta jednička nebyla a výsledek je 1/2. Jestliže n bude liché, tak pak limita pro n jdoucí do nekonečna bude minus 1 plus n lomeno 2n. A platí to, co jsem říkala už chviličku. Je jedno, jestli u těch velikánských čísel to číslo o jednu zmenším nebo zvětším, ten podíl, ten poměr v tom limitním počtu zůstane stejný. Jestliže nám v obou případech vyšla ta hodnota 1/2, vyšlo nám to stejně, tak to znamená, že existuje i limita pro minus 1 to celé na entou a ta limita se rovná té 1/2. Takhle můžete počítat limitu pro každou posloupnost, limitu pro n jdoucí do nekonečna pro každou posloupnost, přičemž ale musíte brát vždycky v úvahu vzorec pro nt člen. Nepočítá se to z rekurentních vzorců, jo? Počítá se to jenom z toho vzorce pro nt člen. Tak, posloupnosti, teď něco důležitého, co platí nějaké dva termíny, takže posloupnosti, které mají vlastní limitu v nevlastním bodě nekonečno, nazýváme konvergentní. Nazýváme konvergentní. Ostatním posloupnostem říkám, o ostatních posloupnostech řekneme, že jsou divergentní. Divergentní. Tak.
Jediná otázka, která tady k tomu zbývá, co to znamená, že má ta posloupnost vlastní limitu v nevlastním bodě? No to znamená, že limita AN pro N jdoucí do nekonečna, kde to AN je ten vzorec pro NT člen, že tato limita vyjde nějaké reálné číslo. Takže máme-li vlastní limitu, znamená to, že výsledkem té limity je reálné číslo. A nevlastní bod plus nekonečno, ten je tadyhle. Proto N jdoucí plus nekonečno, to je jasné. Limity, které mají teda posloupnosti, kterým vyjde jako limita reálné číslo, těm se říká konvergentní posloupnosti, ostatní posloupnosti nazýváme divergentní. A divergentní posloupnosti jsou nejen ty posloupnosti, kde nám vyjde jako výsledek plus nebo minus nekonečno, ale také ty posloupnosti, které tu limitu nemají. Ukážeme si na dalších příkladech. Pro výpočty limit posloupností platí úplně stejná pravidla, jaká jsme dělali ve třeťáku, kdy jsme počítali limity funkcí. Takže ti, co zapomněli, si najdou sešity ze třetího ročníku a budou si opakovat. Vždycky berte v úvahu, že n se blíží k nekonečnu, to, což znamená, že roste nad všechny meze. A v těch vysokých hodnotách nás v podstatě nezajímají, jestli k tomu jedničku v čitateli přečtu nebo ve jmenovateli přečtu dvojku. Jak kdyby tady tahle ty hodnoty nebyly. A výsledek teda beru jenom jako 3n lomeno n, což jsou 3. 3 je krásné, reálné číslo, takže tahle limita je konvergentní. Budu-li počítat zase limitu tadyhle v tomhletom případě, v tom druhém, tak opět n roste nad všechny meze. Jestliže ke druhé mocnině velikánského čísla přičtu 1 nebo přičtu 4, tak mě to v podstatě v tom limitním počtu na výsledku nic nezmění. Výsledek tohohle toho zlomku se rovná 1 a opět máme tedy konvergentní posloupnost. Když se dostaneme tady k příkladu, k tomu dalšímu, tak prosím vás, zase musíme rozlišovat, jak to vyjde, pokud n bude sudé. Jestliže n je sudé, tak zpracovávám limitu pro n jdoucí k nekonečnu ze zlomku 5 plus n lomeno n, což je 1. Jestliže n bude liché, tak tady mám limitu pro n jdoucí k nekonečnu z jakého zlomku? 5 minus 1, to celé umocněno na liché číslo je minus 1, takže minus n lomeno n a výsledek je minus 1. Když zavzpomínáte na ten loňský rok, tak funkce má v daném bodě limitu, jestliže tam má těch pouček bylo víc, má tam limitu zleva i zprava, obě se sobě rovnají, to není tenhle případ, ale pak jsme si také říkali, že funkce může mít v bodě nejvýše jednu limitu. To znamená buď to žádnou, nebo jednu. Tady by nám vycházela dvě různá čísla. To znamená limita v našem případě pro n jdoucí do nekonečna neexistuje. A jestliže limita neexistuje, tak celá ta posloupnost není konvergentní, je divergentní. Jo, takže ještě jednou, musela jsem si rozdělit tu posloupnost na dva, ten výpočet na dva případy, počítala jsem to pro sudé n a pro liché n, vyšel by po každé jiný výsledek, ale v jednom bodě může mít funkce nejvýše jednu limitu, takže tady ta limita neexistuje, proto ta posloupnost nemůže být konvergentní, je divergentní. Jestliže budeme pracovat tady s tím, tak 2n lomeno n na druhou plus 2, počítáme limitu pro n jdoucí do nekonečna,
tak druhá mocnina těch vysokých čísel mnohonásobně přebije to vysoké číslo, které je v čitateli. A vy víte, že čím větší máme jmenovatel ve zlomku, tím hodnota toho zlomku se mi snižuje. N jde do nekonečná, ty výsledky budou vždycky kladné, ale tak strašně se mi to snižuje, že výsledná limita je nula. A ta limita je konvergentní tím pádem. Častá chyba. Lidem vyjde nula a považují nulu za něco, co není reálné číslo, ale nula je reálné číslo. Jo? Takže stále konvergentní limita. Ovšem tady v tom případě n na třetí lomeno 5n na druhou, ta třetí mocnina mnohokrát převýší tu druhou mocninu, když jsme v těch vysokých číslech. A v rámci toho limitního počtu výsledek téhleté limity je plus nekonečno. Zase, není to reálné číslo, o posloupnosti bychom řekli, že je divergentní. Takže je potřeba si zopakovat, jakým způsobem se počítají limity funkce, a stále si pamatovat, že pokud nám vyjde jako výsledek reálné číslo, pak o té posloupnosti říkáme, že je konvergentní. Jestliže nám vyjde jako výsledek nekonečno, nebo minus nekonečno by klidně taky mohlo vyjít, případně limita neexistuje, tak ty posloupnosti nejsou konvergentní, jsou divergentní.